Milí přátelé, dnes bych vám chtěla říct něco o své terapii. Poskytuji terapii pomocí energie, zaměřenou zejména na problémy psychosomatického charakteru. A mezi tři nejzajímavější případy, co se mi vryly do paměti, patří třeba jeden muž, kterého ke mně dovlekla jeho přítelkyně, že se v noci budí a křičí a má křeče. Dělalo mu to ostudu hlavně na služebních cestách. A jak to vyřešit? Zkoušela jsem pomocí energie pouštět světlo do té situace a požádala jsem toho muže, aby třeba si zkusil tu situaci představit, ale příliš se bál. Něco v něm toho mělo hrůzu, by tě na to vzpomenout. Tak jsem prostě pouštěla energii do té situace a žádala, ať se vyřeší pro nejvyšší dobro všech. Ten člověk byl možná už připravený se té situace vzdát a skutečně od toho setkání se přestal v noci budit, přestal mít záchvaty a klidně spal. Pro mě takový malý zázrak. A další situace třeba, přišla za mnou paní, kterou strašně pálily oči. Jako kdyby to byl vztek a slzy dohromady a vyšlo najevo, že je velmi dlouho nešťastná, že manžel není stále doma a má 3 děti, ale nedokázala to nějak vyřešit prostě. Asi to znáte, snažila se, ať všechno funguje. No a po našem setkání ji přestali pálat oči a najednou dostala sílu, kdyby něco odešlo, něco, nějaký blok, začala si měnit život, koupila si psa a už nepřišla, takže asi zvládá to. Zvládá to sama, nějakým způsobem našla cestu. Rozpustila se nějaká věc, která jí moc bolela. Většinou, když ta bolest odejde, tak najdeme řešení. No a potom mě třeba ještě zaujala slečna, která měla alergii na kočky. A já jsem měla v té době 2 kočky, ona mi to neřekla. No a po nějakém setkání, už skoro se blížil konec, ona se ještě nějak přikryla dekou, na které obvykle moje kočky spaly a dostala alergický záchvat. Jako velice rychle začala otékat, přestala skoro dýchat, jako dýchala ještě, jo. No a já jsem si vyděsila, že takhle určitě nechci, aby mi nějaká klientka odešla, tak jsem ji poprosila o 2 minuty. Začala jsem intenzivně posílat světlo do té situace a slečna mi před očima prostě přestala otékat a dýchání se sklidnilo. To bylo taky velice zajímavé. Netvrdím, že dokážu vyřešit jakoukoliv alergii nebo něco takového, ale mám pocit, že někdy, když si člověk nese nějakou zátěž, nějaké trauma, něco potlačeného, co mu brání vyřešení té situace, tak pomocí té vysokovibrační energie, s kterou vás můžu poprosit, teda podpořit, tak se ten problém prostě někdy rozpustí, buď hned, nebo v následujících týdnech, měsících a současně s tím člověk začíná třeba nalézat to řešení. Většinou s tím souvisí také životní změny. Ten blok většinou skrývá nějakou životní lekci. Takže já jsem tu pro vás, abych vám mohla pomoci rozpustit ve spolupráci s vámi to, co vám brání vydat se tím směrem, kam vás táhne srdce, nebo zbavit se nějakého dlouhodobého otravného problému, kdy už nevíte, co s tím. A ještě možná poslední případ mě napadnul. Jedna paní
je trošku nešťastná v práci, protože je velmi kreativní a její práce až tak kreativní není, přestože je umělkyně, tak někdy to je stereotypní. A trpí už několik let bolestí v rameni. Trošku mém naléhání začala chodit aspoň na nějaké masáže, fyzioterapii, ale měla pocit, jako kdyby se to spíš zhoršovalo nebo se těm lidem nedokázala otevřít. Nějak měla pocit, že nikdo jí nepomůže. Jako kdyby i z toho, jak o tom mluvila, bylo cítit takové vnitřní dítě, které prostě zarytě tam drží tu svoji bolest. No a pomocí energie světelného těla, s kterou pracuji, jsem paní pomohla se dostat do takového stavu, kdy začala sama vnímat, jako kdyby svoje tělo na úrovni energie, aspoň trošku, protože předtím říkala, že žádnou energii necítí a nevnímá, ale najednou po troše práce začala v tom místě vnímat jakýsi uzel, takové jako klubíčko. Tak jsme to jenom obě vnímali, posílala jsem tam energii, nic víc jsem to neudělala. Ale paní se možná začalo potom to klubičko, ten uzel rozpouštět, protože nedávno mi řekla, že dostala nápad na nové kreativní projekty, kde nemusí už tolik pracovat stereotypně s lidma a začne vyrábět něco jako online produkt. A poslední dobou už chrlí čím dál více nápady, takže věřím tomu, že pokud tam byla nějaká bolest, nějaká zablokovaná kreativita, že prostě to nejde, nikdo o to nemá zájem, trh je plný, takovou sebekritikou se ničila, nedokázala se podpořit, tak začalo se to po naší terapii rozpouštět a ta paní začíná prostě tvořit a do života jí vtéká čím dál víc radosti. Takže s takovými a podobnými, většinou záhadnými a psychosomatickými problémy vám ráda mohu pomoci za podpory energie světelného těla, s kterou pracuji.